Připrav se. A pojedeme na to, jo? Už nám ukazuje. Tak pojďme na to. A start levá jedna na odbočovně teda. 100, pravá 3 řeš. Konec přes horizont rozbalí. Kolikátka to je? Pravá 3 řeš. Konec přes horizont rozbalí. 40. Pravá jedna díry. 40. Pravá jedna delší. 40. Levá 4. Konec řeš. 4 konec řeš do pravý jedna. Pravý jedna 30. Levá 3 přes horizont řeš. 200. 200 po levu a retardér zprava, přední kope. Levá 3, za horizont neřeš. 50, pravá 1, 30, retarder zleva rychlý. 60, levá 1, 30, pravá 4, za sloup, do levý 6 neřeš. Tady za sloup, do levý 6, neřeš. A pravá 2, na hlavní kolem kašny, 40, pravá 4, minus štěrk. 60, levá 1, do pravý 1, 40. Levá 1, 2, 80. A pravá 4, neřeš, tam je. 60, do lesa přes horizont, brzda, brzda, 20 pravá 3, pozor, do levý 6 vracák úzká, pravá 3, pozor, do levý 6 vracák úzká, bordel, 80, vlásenkou, dojde to tam, levá 1, 40, brzda pravá 2, minus, pozor, pravá 2 minus pozor, do brzda levá 3 minus pozor, levá 3 minus pozor, 60, levá 5, vracák neřeč utahne, do pravý 5, neřeč vracák rozbalí, 40, pravá 1, 40, levá 3, přes křižovatku, levá 3, přes křižovatku, do pravý 4, hned levá 5, tam mezi mosty. Levá 5, skočí, odboč. A 40, levá 1, kát, do pravý 1, kát. Hned levá 1, 150. A tam je pravá 1, do levý 3, kát, odboč. 60. Pravá 2, přes horizont. 50. Pravá 2 přes horizont 50, pravá 3 neřeš, 60, levá 1 bordel, konec utáhne 4, pozor, čili někdo ven asi, a jo, to je tady, přes horizont pravá 1, 60, horizont drž se vlevo, hned pravá 5, probrzdi 34, pravá 5, bordel, na most, levá 2 skočí z mostu, do pravý 1, hned levá 5, hned levá 5 tady, do levý 3, 20 levá 3, do pravý 6, vracák neřeš, 80, pravá 3 skočí, přes most do levý 5, pozor velký, velký pozor, pravá 3 skočí přes most do levý 5, a 20 pravá 4, 60, pravá 2, do levý 2, kopne neřeš, 60, o, levá 1, 50, horizont středem 40, levá 4, 5, kouže.
30, kouže, 45 a 30 most, polevů do pravý 1, 40, levá 2, 50, levá 1, 50, pravá 1, 40, pravá 2, konec pravá 3. Pravá dva, delší zaparák a jeď, rozbili. A 60, levá pětřež. Levý 1-2, delší 50. Pravá 1, na most skočí kopne do pravý 2 minus, pohlídej. Pravý 2 minus, pohlídej, 50 horizont, pravá 2 neřeš. 80 hlásenko, drž se vpravo, do levý 1, drž se vpravo, uplotuj se, drž vlevo, vpravo. Pravo. 40, levá 1, do pravý 3, přes horizont, 30, levá 2, další 70, pravá 3, máme pravá 3, mírný kat, 30, levá 1, 50, levá 1, další do pravý 1, do pravý 1, 40 horizont, levá 1 delší, 30 brzda pravá 4 kope. Levá 1 delší, 30 brzda pravá 4 kope, do levý 5. To je schovaný, kurva. Do levý 5. 60, levá 1, 50. Levá 1 do pravý 2, 80. Do pravý 2 tady, 80. A po levu pravá 4 neřeč. 4 neřeš, do levý 3, 50, pravá 1 levá, 1 minus neřeš, hned pravá 4 na konci, pravá 4, 20 levá 3, 60, levá 3, a 60, levá 1 mírníka přes horizont, 80, pravá 1, horizont středem drž, 50, levá 1 a 100 do retardéru zleva. Všetě za náma, vole. Jo, to je půl spad, no. 50, levá 1, 50, pravá 2 neřeš, do levý 1 neřeš, 2 neřeš, do levý 1 neřeš, 60, horizont středem brzda 20, levá 3, jenom druhý kolo. Levá 3, do pravý 1, hned levá 5. Tady ho pustím. Tak jo, v pohodě. Jo, to není, on jede ven, ty vole, to je ten za náma. Pravá 4 širší, 60, a Fábio to dal. No. Levá 5 vracák, vykruz. Sto, pravá 3, konec řeč přes horizont rozbaví. Přes horizont rozbalí. 40 pravá 1, díry. Jo, byl to on, ale on vlastně jede už ven, no, 40, ten debil. Pravá 1, delší. 40 levá, 4 konec řeš. 4 konec řeš, jo. 30. Pravá 1. Pravá 1 do levý 3, přes horizont. Jedný kat. 200. 200 po levu, ale také zprava rychlý předním kopem, se napiju. Jo. Jsem blbej, ty vole, když vlastně on jede ven, jsem to neuvědomil. No jo, no, to si já taky ne. Nevadí. A 80, pravá 3, konec řeš, rozbalí. Nemáme kam spěchat, ani ztratit. A 80, levá 3 neřeš. 50, pravá 1, 30 retarder, zleva rychlý. 60, levá 1, 30, pravá 4 za svou zůží. Do levý 6 neřeš. Levý 6 neřeš a pravá 2 na hlavní řeš kolem košny.
40, 4, štěrk. 4 štěrk, 60, levá 1, do pravý 1. 40, levá 1, 80. A pravá 4, neřeš. Pravá 4, neřeš. A 60, dole se přes horizont, brzda, brzda, 20, pravá 3, dole 6, úzká bordel. Pravá 3 a klouzalo to tady. Dole 6 klouže, 80. Vlásenkou. Levá 1. A 40, brzda pravá 2 minus. Do brzda levá 3 minus, pozor, tady máme, levá 3 minus, pozor. 60, levá 5, vracák, neřeš, utahne. Do pravý 5, vracák, konec řešil, zbalí. 40, pravá 1, 40, levá 3 přes křižovatku. Levá 3 přes křižovatku. Do pravý 4. Hned levá 5 tam mezi mosty. A hned levá 5 mezi mosty skočí, rozbitá. A předí se levá 1 K, do pravý 1 K, do levý 1, 150. Pravá 1, do levý 3, tak odpoč. A 60, pravá 2 přes horizont 1 K. 50, pravá 3 neřeš, 30, levá 1, bordel, konec, utahne, levá 4, je tam super 2, přes horizont, pravá 1, 60, drž se vlevo, hned pravá 1, probrzdí, 34, pravá 5, bordel, klouže na most, levá 2 skočí z mostu do pravý 1, hned levá 5, levá 5 neřeš, do levý 3 a 20 levá 3, do pravý 6 neřeš, pravý 6 neřeš, 80, skočí přes most, do levý 5 velký pozor, skočí přes most, do velký levý 5 velký pozor, 20 pravá 4, 60, a tamhle to trošku prodej, dámo, jo, předtím tam byl tanec. Levá 2, pravá 2, do levý 2, kopene řeš. 60, levá 1, 50, horizont středem, 40, levá 4, 5 kouže. 4, 5 kouže. 30, most po levu, do pravý 1, 40, levá 2, 50, levá 1, 50, pravá 1, 40, pravá 2, konec, pravá 3, konec, pravá 3, 30, pravá 2, zabará, želší, 60, štěrk, levá 5, řeš, levý 1, 2, želší, 50, pravá 1 skočí na most, kopne do pravý 2 minus. A 50 horizont pravá 2, 80 drž se vlevo, pravo hlásenkou, u pětu drž se vpravo, 40. Levá 1 do pravý, do přes horizont 30, levá 2. Delší, 70 pravá 3, mírný kát, pravá 3. Mírný kát, 30, levá 1, 50, levá 1, delší, do pravý 1, 40, horizont, levá 1, delší, 30, brzda, pravá 4, předtím si nějak neviděl. Tady, pravá 4, kope, do levý 5 vynáší, levá 5 vynáší, 60, levá 1, 50, levá 1, do pravý 2, 80, pravá 2, 80, po levu pravá 4, pravá 4, neřeš, do levý 3,
levý 3, 50. Pravá 1 do levý 1, minus, tak pravá 4. Pravá 4 tady, na konci Mirníka. Horizont přes levá 3, na kolem Řež. Levá 3, kolem Řež. 60, levá 1, Mirníka přes Horizont, 80. Pravá 1, Horizont středem Drž, 50. Levá 1, 100. Do retardéru zleva. Retardér zleva. 50, levá 1. 50. Pravá 2. Do levý 1. Dveře, 60, horizont středem, brzda, brzda, 20, levá 3. Brzda, brzda, 20, levá 3. A pravá 1, levá 2, hned jeden ven, jo, za balíky. Tak, 30, levá 1, 50, levá 1, 2, 20, pravá 5, zadu, na jeci. Levá 1, přes horizont, 30, pravá 2, pak tam mezi domy. 50, na dlažbu. 20 zabalit pravou, že zůžit tamhle. A kostky mezi domy. 80, dlažba a horizont. 50, levá 1, na asfalt, tak levá 5, odbok širší. Co teploty, dobrý? Jo. 60, levá 2, neřeští jen na most, do pravý 4. Na most, dopravý 4, 150, levá 3, dopravý 6, tam bude na konci. Tady, levá 3, dopravý 6, dolevý 3. A 50, pravá 1, 50, levá 3, pod most, do Bruby, dolevý 4. Levá 3, do levý 4, 50. Pravá 5, 40. Levá 4, neřeš, do pravý 5, dlouhý. Do pravý 5, dlouhý, do dlouhý, do kruž vracák. 100. Pravá 3. 40, levá 3, zůží delší, utahne. Levá 3, zůží další, utahne. 70, levá 3, 50, levá 3 tady. Levá 1 do pravý 4, neřeš. Pravý 4 a hned levá 3, 30 pravá 5, přes most vracák. Do levý 5, vracák neřeš. 40, levá 3, neřeš, do pravý 1, 20 pravá 2, do levý 2, a 20 levá 5, svodidla. Levá 2 a 20 levá 5, svodidla, do pravý 5, vracák, hned levá 3, hned levá 3, 100, a levá 3, rozbitá delší. Levá 3, rozbitá delší, 80, levá 2, hned levá 5 vracák, hned levá 5 vracák, do pravý 5 vracák, 60, pravá 5 delší, do levý 5 vracák, 5 delší, do levý 5 vracák. Onečku, tady to taky konalo. 30, levá 3, přes horizont delší rozbitá, do pravý 1 delší, 30, pravá 1, tady pravá 1, 50, pravá 1, dole vidět na neřeš, a 30, pravá 1, utahne 2 minus, 40, 2 minus, horizont, co tady je? 2 minus, jo. 40, horizont 30, pravá 1, 50, pravá 2 minus, 80, konec polehu do pravý 3, prodej kopne. Jo.
Prodej kopne. 50. A levá jedna, minus 40. Levá jedna do pravý jedna, 60. Levá jedna, 80. Pravá jedna neřeš. 60. Brzda pravá 3 stromky. 50. Levá 4, do pravý 4. Levá 4, pravý 4 neřeš. 50. Horizont po pravu, brzda hned levá 4. Brzda hned levá 4. 30. Pravá 1. Levá 1 dlouhá neřeš. Váže levá 1 dlouhá. Levá 1 dlouhá. 40. Pravá 1 neřeš. 40. Horizont po levu. 60. Mírně vpravo, na konci rozbitá. Ty pičo. Na konci rozbitá pravá 1. 60. Horizont po levu. Do pravý 1, do levý 1, bacha, 40, pravá 2 minus, neřeš, 80, po pravu, horizont, po levu, 50, rozbitá, levá 1, 30, levá 1 a brzda u baráku, jo, u baráku levá 6. Horizont středne. 100. Pravá 1, 40 do retardéru zleva. Retardér. Zleva. 60, levá 1. 50. Levá 1, 70 do retardéru zleva. 80, tady pravá 1, 80, levá 2 minus, 50, levá 2 minus, do brzda, brzda, pravý 5, ještě, tady levá 2 minus, do pravý 5, delší, do levý 5 vracák, levá 5 vracák, 30, pravá 5, hnedka, ale uklouzaný to tady mají pěkně. A 30 pravá 1 kope, 50, pravá 2 delší, do brzda brzda levá 5, minus, pravá 2 delší, do brzda brzda levá 5, minus, tady. A 50, levá 3, do pravý 4, 5, 2, 3, do pravý 4, 5, 30, pravá 3, kadu levý 5, bacha, volni. Do levý 5. Oh. Tak a 60 levá 3 minus, do pravý 3 minus. 3 minus a do pravý 3 minus už bude v cíli pomalu. Levá 3 minus 60, teda do cíle. Tak. Dobrý kámo, ne? To jo. Peklo ale, že? Peklo, peklo šílený. Já nevidím přes to, přes pod. No. Já se taky celkem jako potím.